Super, díky manžel mě pustil, hlídá naši fantastickou dceru. Vlastně mám fakt divný. No protože já jsem teďka hrozná ovce. Já že jsi na stolíčku. Kde jo? Já už mám na skleničku. Ještě někam šla hačí. Hačí? Je strašně teplo, je krásně a jdeme kam zahrát. No voda, vystav se na to. Koho zase ohováráš? Já vůbec, já jsem taková slepice, je to hrozný. Protože teď mám možnost, tamhle ty dvě holky, jak sedí naproti, tak celou dobu jak jako koukají na nás, pak dávali jsme si oční kontakt, pak si nedávali oční kontakt, takový jako, víš, když už si s někým jako setkáš na dlouho. Chápeš mě? Víš, tak je speed shot.